Vážení a milí posluchači, pěkné a příjemné středeční odpoledne vám přeji ze studia Berlín Svobodného rádia a vítám vás při poslechu dalšího pravidelného informačního pořadu s názvem Geopolitan. Protože jsem vám sliboval již dříve, že trošičku vylepšíme komunikaci mezi vámi posluchači a námi studiem, tak kdo máte po ruce tužku a papír nebo sedíte u počítače, tak si můžete rovnou zapsat následující webový odkaz www.radio.geopolitan.net. Já to zopakuju, www.radio.geopolitan.net. Dostanete se na webový formulář, přes který můžete přímo studiu Berlín Svobodného rádia posílat dotazy. Je to lepší, než to posílat e-mailem, protože já tím, že spravu desítky e-mailů, tak mi spousta věcí unikne nebo se do něj dostanu až velice pozdě. Přes tento formulář se ke mně dostanou zprávy ihned a samozřejmě, co je výborný, tak můžete posílat vaše zprávy i mimo vysílací čas, což třeba na mobilní telefon studiový nelze, protože je mimo vysílací čas vypnutý. Dále jsem se pro tento formulář rozhodl i z toho důvodu, že když se podepíšete do e-mailu nebo SMSky, tak já ve studiu si nejsem vždy jistý, jestli chcete vaše jméno a iniciále zveřejnit nebo nezveřejnit v tom formuláři. To jednoduše zakliknete, chci, nechci zveřejnit svoje jméno, takže je to úplně jednoduchý. Takže to k technickým novinkám a inovacím studia Berlín Svobodného rádia. No a my přejdeme teď už rovnou k přehledu dnešních zpráv, protože ty jsou, tak jako vždy, velice zajímavé. Podniky se stěhují do zahraničí. Německé firmy již nevěří v energetickou zelenou transformaci a opouštějí ve velkém Německo. Blíží se volby do Evropského parlamentu 2024. Hrozí Evropské unii posun doprava? Minimálně takovouto obavu sdílí německý mainstream. Opět se vrátíme k zelené transformaci Německa. Ekonomové totiž varují před těžkými časy. Kancléřství nařizuje informační embargo. Čeho se to týká? Sabotáže na Nord Stream, protože němečtí vyšetřovatelé se nyní domnívají, že pachatelé atentátu na plynovody pocházejí z Ukrajiny. Zelenskému docházejí vojáci. Nová vlna náboru na Ukrajině. Ukrajině se budeme dnes věnovat i dál, protože zasedal krizový štáb USA, Spojeného království a Ukrajiny. Protiofenzíva je odepsaná. Pro rok 2024 je potřeba přivést nové rekruty. Takzvaná modelová demokracie par excellence. Zelensky nadále brání novým parlamentním volbám na Ukrajině. Podíváme se i do USA. Motto Never Surrender. Nikdy se nevzdávej. Trumpův volební tým po jeho zatčení zaznamenal nové rekordy. Zpravodajské služby USA vypustili velice zajímavé údaje. Zelenského ztráty totiž činí zhruba 200 tisíc mužů. Podíváme se dnes také více na Maďarsko, protože maďarský ministr zahraničí Petr Sciarto prohlásil, Evropská unie je slabší než kdykoliv v minulosti. No a rozhovor Takra Carlsona s Viktorem Orbánem lze odcitovat následovně.
Potřebujeme okamžitý mír. Získejte Trumpa zpět. To je jediné řešení. A nakonec se podíváme na sociální dávky do Německa, protože ty se zvýší na 563 eur plus nájemné a další dávky. Naskýtá se otázka, vyplatí se vůbec ještě pracovat? A odpověď je, pokud máte hodně dětí, tak se vám pracovat v Německu už rozhodně nevyplatí. Podniky se stěhují do zahraničí. Německé firmy již nevěří v energetickou zelenou transformaci. Nový průzkum z Německa ukázal, že německé společnosti ztratily víru v energetickou transformaci a stále častěji plánují přesun výroby do zahraničí. Podle německé průmyslové a obchodní komory DIHK již 52% podniků vnímá negativní dopad přechodu na energetiku směrem ke klimatické neutralitě na své podnikání. Pouze 13% podniků uvedlo, že má pozitivní nebo velmi pozitivní vliv. V energeticky náročném průmyslu je situace ještě kritičtější. 3/4 společností v tomto odvětví vidí negativní nebo velmi negativní dopad na své podnikání. Cituji, obavy o vlastní konkurenceschopnost nebyly nikdy větší. To řekl zástupce výkonného ředitele DIHK Achim Derks. Barometr energetické transformace DIHK, který se sbírá od roku 2012, nyní ukazuje hodnotu minus 27 bodů. To představuje výrazné zhoršení oproti minulým rokům, kdy hodnoty byly výrazně vyšší. Zatímco dříve firmy viděly v přechodu na energetiku i příležitosti, nyní u nich převažují rizika. Jedním z hlavních důvodů tohoto obratu je nejistota, kterou přinesl konflikt na Ukrajině, a to ke konci února 2022. Náklady na energie v Německu vzrostly, především kvůli dlouhodobé závislosti na ruských dodávkách plynu a ropy. Nedostatek předvídatelnosti a spolehlivosti v energetické politice vede 3/4 podniků k omezení svých investičních aktiv. Velké průmyslové podniky, zejména ty s více než 500 zaměstnanci, plánují nebo již přesunuli svou výrobu do zahraničí. Podle DIHK jsou tyto společnosti často úzce provázány se zahraničím a čelí obzvláště výrazné konkurenci. Zpráva uvádí, že migrace průmyslových kapacit do zahraničí je dvojnásobná v porovnání s loňským rokem. Spolkový ministr hospodářství Robert Habeck zdůraznil potřebu průmyslové ceny elektřiny, která by pomohla tlumit růst cen elektřiny do roku 2030. Tyto plány by se týkaly přibližně 2500 energeticky náročných podniků, které by se jinak přestěhovaly z Německa do jiné země. Otázka, kterou se nyní Německo musí ptát, zní, chce mít v budoucnu energeticky náročný průmysl? Kancléř Olaf Scholz a ministr financí Christian Lindner jsou však proti koncepci, která by stála 5 miliard eur ročně. Podle DIHK je naléhavě nutné snížit ceny elektřiny pro všechny podniky a omezit byrokracii. Rovněž je třeba rychle zpřístupnit vodík, klíčový prvek pro dosažení klimaticky neutrálních průmyslových procesů. V době, kdy energetická transformace přináší nejistotu a obavy, se Německo stává svědkem stěhování svých průmyslových kapacit do zahraničí, což může mít dlouhodobé důsledky pro zemi jako celku a pozor, samozřejmě pro celou Evropskou unii.
Volby do Evropského parlamentu se blíží, budou příští rok. No a německá mainstreamová média a politici se hrozí, aby se Evropská unie neposunula doprava. Blíží se rok 2024 a s ním i důležité volby do Evropského parlamentu. Oči politického světa jsou upřeny na tuto událost, která by mohla mít dalekosáhlé dopady na budoucnost Evropské unie. Diskuze o směřování Evropské unie a rozdílné vize budoucnosti se stále více projevují ve veřejném prostoru a pravicové strany cítí, že pro ně nadešla vhodná chvíle zasáhnout. Změnit kurz Evropské unie takzvaně zevnitř je cílem, který si klade několik skutečně pravicových politických subjektů. Tyto strany jsou přesvědčeny, že mají reálnou šanci na úspěch ve volbách, a to zejména díky současným trendům v politické oblasti. Výrazný vzestup pravicových sil v některých členských státech, jako je například Německo, je jasným signálem, že nálady ve společnosti se mění. Zvláště hlasitě se ozvala německá strana AfD, jejíž volební výsledky v Německu i výběr kandidátů do Evropského parlamentu přilákali pozornost k otázkám blížících se evropských voleb. Situace je složitá, protože volby do Evropského parlamentu jsou často zastíněny národními volbami, ale tentokrát je v sázce příliš mnoho. Uvědomují si to jak politické strany, tak i voliči. Pravicové síly vstupují do hry v době, kdy Evropská unie čelí několika uměle vyvolaným krizím současně. Některé strany nejsou zastánci opuštění Evropské unie a eura, ale chtějí je reformovat takzvaně zevnitř. Tento koncept zahrnuje méně společných cílů, méně zásahů orgánů Evropské unie a více důrazu na národní státy. Jiné politické strany jsou pro opuštění Evropské unie. Evropský parlament, založený v roce 1958, je důležitým politickým orgánem, který má zastupovat zájmy občanů členských států. Od svého vzniku stále nabývá na významu, ale pozor, zejména i na vlivu. Rozhoduje o důležitých otázkách, přijímá směrnice a nařízení, které formují budoucnost Evropy a má moc rozhodovat o rozpočtu Evropské unie. Rozděluje se do několika politických skupin, které sdružují poslance s podobným ideologickým zaměřením. Významnou roli v současné době hrají pravicové strany, které by mohly ovlivnit směřování Evropské unie. Zejména dvě politické frakce, ECR, což jsou evropští konzervativci a reformisté, a ID, identita a demokracie, ve kterých jsou například zastoupeny za Německo strana AfD, za Českou republiku SPD, jsou domovem pro pravicové politiky a pozor i euroskeptiky. ECR sdružuje konzervativní a euroskeptické strany z různých zemí a prosazuje omezení pravomocí Evropské unie, subsidiaritu a ekonomickou liberalizaci. Skupina ID zahrnuje členy pravicových, nacionalistických a euroskeptických stran. Oba tyto subjekty očekávají významné zisky ve volbách a snaží se o spolupráci, aby posílili svůj vliv v Evropském parlamentu. Předpovědi a projekce ohledně výsledků voleb jsou ovšem pouze odhady a mohou se měnit vzhledem k aktuálním událostem a politickým vývojům v jednotlivých členských státech.
I když se zdá, že pravicové síly budou získávat na síle, není jisté, jaký konečný výsledek volby bude mít na směřování Evropské unie. Závisí to také na tom, jak úspěšně dokáží pravicové strany mobilizovat své voliče a zda se dokáží sjednotit ve společné alianci. Evropské volby v roce 2024 mají potenciál změnit politickou mapu Evropské unie. Růst pravicových a konzervativních stran naznačuje možný posun doprava v evropských institucích. Přesto je vše velmi nejisté a ačkoliv pravicové síly aspirují na větší vliv, mohou se setkat s řadou výzev. Jak bude nakonec výsledek volby vypadat, závisí na mnoha faktorech. A jediné, co lze s jistotou říci, je, že se máme na co těšit v předvečer tohoto politického klání. A nyní se vrátíme opět do Německa, protože Německu se jejich energetická zelená transformace rozpadá. Zelená transformace v Německu, totiž to přední, varují ekonomové před těžkými časy. Německo, jako jedna z předních ekonomik světa, se nachází uprostřed krachující zelené transformace. Tato transformace, která má za cíl přeměnit německou ekonomiku na klimaticky neutrální, však přináší náklady a výzvy, které nejsou zanedbatelné. Ekonomové, včetně ekonomické expertky Veroniky Grimové, členky Rady ekonomických expertů německé vlády, varují, že Němci by se měli připravit na těžké časy. Zpráva z německého mainstreamového deníku Die Welt, která cituje Veroniku Grimovou, ukazuje, že proces zelené transformace bude stát Německo velmi hodně peněz, včetně peněz jejich jednotlivých občanů. Zde jsou klíčové body, které tuto varovnou zprávu upřesňují. Za prvé, cena zelené transformace. Zelená transformace, která zahrnuje přechod na obnovitelné zdroje energie, snižování emisí skleníkových plynů a přizpůsobení se novým environmentálním standardům, bude mít vysoké náklady. Tyto náklady se budou odrážet na celé společnosti, včetně obyvatel. Tato transformace vyžaduje investice do nové infrastruktury, technologií a energetických zdrojů. Za druhé, těžké časy během této transformace. Ekonomka Veronika Grimová zdůrazňuje, že během procesu zelené transformace budou nastávat těžké časy. To platí jak pro ekonomiku, tak i pro běžné občany. Přeměna německého hospodářství na klimaticky neutrální bude vyžadovat změny ve všech odvětvích a může způsobit ztráty a obtíže. Za třetí, nedostatek odvahy politiků. Veronika Grimová kritizuje politiky za nedostatek odvahy veřejně přiznat, že tato transformace bude mít vysoké náklady a že se občané budou muset připravit na strádání. Politici si často snaží získat hlasy voličů a nemají odvahu mluvit pravdu o nákladech a obtížích, které sebou zelená transformace nese. Dalším bodem je zásobování energií. Grimová se také zabývá otázkou zásobování energií, zejména dodávkami plynu. I přes investice do terminálů na zkapalnělý zemní plyn může být zásobování energií v zimních měsících nesjednocené. To by mohlo vyžadovat pomoc ze zahraničí, pokud by došlo k přerušení dodávek.
No a samozřejmě nezbytným bodem je cena průmyslové elektřiny. Dalším diskutovaným tématem je cena průmyslové elektřiny. Snížení ceny elektřiny pro energeticky náročný průmysl může způsobit zvýšení cen elektřiny pro ostatní spotřebitele. To může negativně ovlivnit malé a střední podniky a podniky zaměřené na budoucnost. No a v neposlední řadě nelze nezmínit financování důchodů a nedostatek kvalifikovaných pracovníků. Kromě ekonomických aspektů se Grimová také zabývá financováním důchodů a nedostatkem kvalifikovaných pracovníků v Německu. Navrhuje automatické zvyšování věku odchodu do důchodu v závislosti na průměrné délce života. Toto opatření by bylo spojeno s věkem odchodu do důchodu a mohlo by pomoci udržet udržitelnost důchodového systému. Stanovený věk odchodu do důchodu. Tady existuje debata ohledně standardního věku odchodu do důchodu a jeho udržitelnosti. Někteří politici podporují další zvyšování věku odchodu do důchodu, zatímco jiní se staví proti tomu a zdůrazňují důležitost výběru pro jednotlivce. Zelená transformace Německa je tedy spojena s mnoha výzvami a ekonomové, jako Veronika Grimová, varují, že je třeba připravit se na těžké časy. Je to výzva nejen pro Německo, ale i pro další členské země Evropské unie, které se snaží dosáhnout klimatických cílů a přeměnit své ekonomiky na udržitelnější a zelenější modely. A nyní se opět, ačkoliv zůstaneme v Německu, vrátíme k sabotáži na plynovody Nord Stream. Němečtí vyšetřovatelé se totiž domnívají, že pachatelé pocházejí z Ukrajiny. Výbuchy plynovodu Nord Stream v Baltském moři stále nejsou definitivně vyřešeny. V současné době na místě opět vyšetřují němečtí experti. Údajně přibývá indicií, že za útoky stojí Ukrajina. Podle německých mainstreamových deníků Spiegel a německé veřejnoprávní televize ZDF vyšetřovatelé našli důkazy, které zatím nebyly zveřejněny, ale jsou označovány za mimořádně politicky choulostivé, protože jasně ukazují na Kyjev. Zpráva uvádí, že údajní pachatelé byli na Ukrajině před výbuchem i po něm. Podle Špíglu již němečtí vyšetřovatelé z úřadu státního zástupce a spolkové policie nemají žádné významné pochybnosti o tom, jak k incidentu došlo. Vyšetřovatelé prý mimo jiné našli stopy výbušného oktogenu v lodi, kterou si Ukrajinci pronajali a která se údajně nacházela na místě tohoto útoku. Podle dosavadních výsledků vyšetřování si komando potápěčů a specialistů na výbušniny téměř přesně před rokem pronajalo Andromédu, nenápadný kutr o výkonu 75 koní a nepozorovaně vyplulo přes Baltské moře z Warnemünde v severním Německu, načež 26. září 2022 vyhodilo plynovod do povětří, ve kterém vznikly díry ve třech trubkách plynovodů Nord Stream 1 a Nord Stream 2. Na lodi se nacházelo několik výbušných zařízení, která byla vyrobena z trhavin. Byl to katastrofální útok na dodávky energie, jedinečný sabotážní čin. Byl to útok na Německo, provedený z německého území.
Dosavadní výsledky vyšetřování, z nich většina pochází od německých orgánů, podléhají přísnému utajení. Nic nesmí být zveřejněno. Například kancléřství. Tato nařízení o utajení jdou tak daleko, že pracovníci spolkového kriminálního úřadu BKA, oddělení ST24, kteří mají případ Nord Stream na starosti, o něm nesmějí mluvit s kolegy, kteří se na vyšetřování nepodílejí. Vyšetřovatelé musí dokumentovat, kdy a s kým o kterém aspektu případu hovořili, což je požadavek, který je velmi neobvyklý i u BKA, německé obdoby americké FBI. A teďkon trošičku blíže na Ukrajinu, protože Zelenskému docházejí vojáci. Na Ukrajině započne nová vlna náborů. Zelenský již několik týdnů spaluje materiál, munici a může se říct, že i muže ve své hlasitě ohlášené velké ofenzívě. Válečný materiál, zbraně a munici požaduje od Západu, který je štědře dodává. Nyní však Zelenskému docházejí muži a německy řečeno Wertewesten, což znamená hodnotový západ, je dodávat nemůže. Proto Zelenský opět vysílá po zemi své verbíře. Válečný stav, který Zelenský vyhlásil, na Ukrajině stále platí. To znamená, že všichni ukrajinští muži ve věku od 18 do 60 let jsou povinni absolvovat vojenskou službu. Neexistují přesné informace o tom, jak velký je ve skutečnosti počet mužů naverbovaných a povolaných k vojenské službě. Náměstkyně ministra obrany Hanna Maliar loni v létě hovořila tehdy o několika stovkách tisících mužů. Od té doby o ní nebylo nic dalšího slyšet. Zelenský se počtem naverbovaných mužů příliš netají. Nejspíš i proto, že tajně doufá, že mu to umožní zakrýt počet vojáků, které ve svém celostátním prohlášení v uvozovkách spálil. Jisté je, že jeho velká ofenzíva byla skutečnou ranou. Takzvané zázračné zbraně, které opakovaně požadoval od Západu, jako například těžké bojové tanky, byly z velké části ruskou armádou zcela zničeny během prvních bojů. Zelenského vojska spotřebují za den více munice, než kolik jí za stejné období dokážou vyrobit všechny členské země NATO dohromady. Mezitím jsou mnohé horlivě zásobující země NATO sami bez rezerv, jak dále uvádí německý mainstreamový deník Berliner Zeitung. Nyní dochází muži i Zelenskému. Ještě před několika týdny se po zemi potulovaly pojízdné náborové kanceláře, které násilně verbovaly 16-leté a 17-leté mladíky i muže starší 60 let do ozbrojených sil Ukrajiny. Tito ne tak zcela dobrovolníci byli natlačeni do uniform, dostali zbraň, stručné instrukce a byli posláni na frontu. Proti dobře vycvičené, dobře vybavené a odpočaté armádě výsledek byl předvídatelný. V současné době Zelenský vyhlásil novou vlnu náboru. Údajně vše probíhá podle plánu, tvrdil v sobotu v ukrajinském rozhlase tajemník Národní rady bezpečnosti a obrany Oleksij Danilov. Podíváme-li se na současný stav velké ofenzívy
A vezmeme-li Danilovo prohlášení, že vše probíhá podle plánu, za bernou minci, nebyl to příliš dobrý plán. Zelenský bude nadále dostávat zbraně, munici a válečný materiál od hodnotového západu, to je jasné. Ale muže k obsluze techniky a zbraní bude ve velkém množství od hodnotového západu dostávat jen stěží. V Německu je sice několik válečných štváčů, kteří vynikají v tom, že si pouštějí pusu na špacír. Je však více než pochybné, zda se sami přihlásí do služby ve zbrani. A u tématu ještě zůstáváme a dostáváme se ke krizovému zasedání štábu USA, Spojeného království a Ukrajiny. Už je to jasné, protiofenzíva je odepsána. Pro rok 2024 je tedy třeba přivést nové rekruty. Vzhledem k tomu, že ukrajinská protiofenzíva zdlouhavě postupuje a blíží se období dešťů, vypravili se před 10 dny americký šéf vojenských sil NATO generál Christopher Cavoli a britský admirál Sir Tony Radakin na polsko-ukrajinskou hranici na krizovou schůzku s náčelníkem ukrajinského generálního štábu generálem Valeriem Salušným, která byla podle listu The Guardian soukromně označena za válečnou poradu. Schůzka nebyla žádnou obyčejnou diskuzí, píše The Guardian. Salušný sebou na zhruba 480 kilometrů dlouhou cestu z Kyjeva vzal celý svůj štáb. Cílem pětihodinové schůzky bylo nově nastavit vojenskou strategii Ukrajiny. Na pořadu jednání bylo především to, co udělat se slábnoucím postupem ukrajinské protiofenzívy spolu s bojovými plány na krutou zimu a dlouhodobějšími strategiemi, protože válka nevyhnutelně pokračuje až do roku 2024. Britské zdroje se zdráhaly o výsledku schůzky na hranicích poté mnoho říci, jak píše vojenský redaktor deníku The Guardian v Kyjevě Dan Sabach. Ale náznaky ze západu naznačují, že se strategie v důsledku jednání změnila. Myslím, že je vidět, že se soustředí na záporožskou frontu, řekl jeden ze zasvěcených ve světle zpráv o nových ukrajinských útocích na město Tokmak, což je první krok k dosažení Azovského moře, čímž by se přerušilo pozemní spojení s Krymem. Od 4. června vedou ukrajinské síly krvavou a z velké části bezvýslednou protiofenzívu. Rusko počátkem srpna odhadlo ukrajinské ztráty na 43 tisíc mužů a od té doby v každodenních briefincích tvrdí, že Ukrajina ztratila dalších více než 14 tisíc mužů. Celkové ztráty Ukrajiny v protiofenzívě tak činí více než 57 tisíc mužů a v celé válce více než 400 tisíc. Ztráty Ruska od začátku války se odhadují na přibližně 50 tisíc mužů. Velitelé USA a NATO se nyní obávají, že ukrajinské síly nebudou schopny prolomit ruské obranné linie a dosáhnout Melitopolu a Azovského moře, jak píše ruský list Nezavisimája gazeta. S koncem bojové sezóny na Ukrajině západní velitelé povzbuzují ukrajinské síly, aby se připravili na rok 2024, píše dále Nezavisimája gazeta.
Cituji, nová strategie ukrajinských ozbrojených sil bude upřednostňovat vytváření a nasazení nových personálních rezerv. Nový vojenský plán Kyjeva na rok 2024 rovněž počítá s vytvořením plně funkčních jednotek vzdušného boje ve spolupráci s Pentagonem a NATO. Ukrajina v poslední době násilně verbuje mladé muže z ulic a posílá je do mlýnku na maso v trojité obranné linii Ruska bez odpovídajícího výcviku a vedení. Norsko, Dánsko a Nizozemsko přislíbili dodat Ukrajině stíhačky F-16, ale zatím má do konce roku dorazit pouze 5 letadel. S přihlédnutím k novým závazkům obdrží Ukrajina podle ukrajinského prezidenta Volodymyra Zelenského minimálně 61 letounů F-16. Tento počet stačí na vytvoření 4 letek, to řekl ruský vojenský expert plukovník Vladimír Popov listu Nezavisimaja Gazeta. Pokud Kyjev tvrdí, že ukrajinští piloti budou na letouny F-16 vycvičeni do jara nebo začátku léta 2024, lze očekávat, že ukrajinské síly v té době zahájí nové ofenzívy, uvedl dále Popov. Čím déle bude ukrajinská protiofenzíva trvat, tím těžší bude pro USA udržet si politickou podporu, jak uvedla agentura Bloomberg. Pokud se boje přes zimu dostanou do patové situace, pak máme opravdu velký problém. Dojde k únavě z války. To řekla agentuře Bloomberg Samantha de Bandernová z Královského institutu pro mezinárodní záležitosti. USA ztratí o Ukrajinu zájem a pro Evropany bude stále těžší přesvědčit Američany, že Ukrajina je také americký problém. Agentura Bloomberg dále poznamenala, že Rusko má dostatek munice na další rok bojů a že Kreml vyslal na frontu nové vojáky. Cituji, po více než 2 měsících protiofenzívy Kyjev dosáhl pouze taktického pokroku proti silně zakopaným ruským jednotkám, přestože USA a Evropa pro tuto operaci vycvičili a vybavili mnoho jednotek. Okno pro další významné akce se zužuje s tím, jak se na podzim blíží deštivé a chladné počasí. To napsala západní agentura Bloomberg. A nyní se podíváme trošičku blíže na osobu ukrajinského prezidenta Volodymyra Zelenského, protože ten předvádí v uvozovkách modelovou demokracii par excellence. Zelenský totiž i nadále brání novým parlamentním volbám na Ukrajině. Zelenský, ukrajinský vzorový demokrat, hypovaný, hýčkaný a plně financovaný Západem, konečně sundal svoji masku. Dlouho odkládané parlamentní volby se s ním konat nebudou. Ledaže by Bidenova administrativa věnovala Zelenskému 5 miliard amerických dolarů. No na volby, samozřejmě. Západní politici vyzývají Volodymyra Zelenského, aby umožnil nové parlamentní volby. Ti by měli být připraveni zaplatit miliony dolarů a riskovat na frontě, na té politické, aby zajistili legitimitu voleb. V televizním rozhovoru to prohlásil sám ukrajinský prezident.
Zelenský byl Západem kritizován za to, že se snaží využít válku jako záminku k narušení demokratických procesů na Ukrajině. Nyní ukrajinský vůdce navrhuje cenu za uspořádání voleb v příštím roce. Volodymyr Zelenský se odvolává zejména na výroky amerického senátora Lindseyho Grahama, které pronesl během své návštěvy Kyjeva minulý týden. Cituji. Zeptal jsem se jich. Jste připraveni dát mi 5 miliard amerických dolarů? Podle Zelenského je Ukrajina chudá země, která si nemůže dovolit uspořádání parlamentních voleb a nemají to ani v úmyslu, dokud budou peníze potřeba na válku, dodal. Já o nic nežádám, ale nebudu pořádat volby na dluh a nebudu používat peníze, za které si můžeme koupit zbraně na pořádání voleb, prohlásil dále Zelenský. Stanovil také podmínku, že západní země musí do zákopů vyslat volební pozorovatele, pokud se mají v zemi konat volby. Cituji, pojďme v tomto případě společně riskovat. Co jiného? Pozorovatelé musí být v zákopech. V televizním rozhovoru Zelensky také kritizoval ty, kteří si stěžují, že nehodlá uspořádat volby a tvrdil, že jim jde o to, aby podkopali podporu USA pro něho samotného. Tak a nyní opustíme Zelenského i Ukrajinu a podíváme se do USA. Motto Never Surrender, nikdy se nevzdávej. Trumpův volební tým po jeho zatčení zaznamenal nové rekordy. Akce na policejní stanici v Atlantě, v americký stát Georgia, přináší Donaldu Trumpovi a jeho týmu nové rekordy. Jen minulý pátek byly na Trumpovu volební kampaň napočítány dary ve výši téměř 5 milionů amerických dolarů. Policejní fotografie je velkým hitem na tričkách, hrníčcích a několika dalších produktech. Sleepy Joe Biden a jeho tým věří, že na Trumpově návštěvě policejní stanice v Atlantě v americkém státě Georgia minulý čtvrtek mohou vydělat. Biden a jeho posluhovači zveřejnili policejní fotografii Trumpa ve snaze ho zdiskreditovat nebo ho poškodit. Počítali s tím i bez vynalezavosti Trumpa a jeho týmu. Ti totiž okamžitě rozpoznali hodnotu této fotografie a od té doby ji umisťují na trička, hrníčky a další výrobky pro Trumpovu volební kampaň. Reklamní předměty se prodávají jak teplé housky. V každém případě je návštěva policie minulý čtvrtek pro Trumpa dárkem. Od té doby mu telefony zvoní jako o závod a dary na jeho kampaň dosahují nových astronomických výšin. Jen minulý pátek, tedy den po zatčení, přišlo na účty Trumpova volebního týmu téměř 5 milionů amerických dolarů. Bidenův tým si stále neuvědomil, že tento údajný neúspěch Trumpa mu ve skutečnosti dává spoustu svěžího větru do plachet. Proto se Bidenova administrativa spolu s federální justicí věrnou její linii snaží naplánovat začátek procesu proti Trumpovi na 4. března 2024.
to je přesně jeden den před superúterým, kdy se ve více než desítce amerických států konají primárky na prezidenta USA. Není překvapením, že se Trumpův tým snaží zahájení procesu urychlit. Soudkyně Tania Chutkanová, Bidenova stranička, obvinuje Trumpa z ovlivňování voleb. A nyní se ještě na chvilinku vrátíme zpátky k Zelenskému, protože zpravodajské služby Spojených států amerických zveřejnily naprosto neuvěřitelné údaje. Ztráty Zelenského činí zhruba 200 tisíc. Nebavíme se o penězích, bavíme se o mužích. Zelenskému se to líbit nebude. Právě v této době americké zpravodajské služby vypouštějí na veřejnost údaje o ztrátách jeho armády. Více než 70 tisíc jich je mrtvých. Zhruba 120 tisíc je vážně zraněných a neschopných boje. Zelenský a jeho armáda dělají z počtu obětí v armádě státní tajemství. Právě jemu a jeho tajnůstkářství nyní kladou na srdce americké zpravodajské služby. Prozradili své poznatky veřejnosti a BBC s odvoláním na zpravodajské zdroje o těchto ztrátách informuje. Podle amerických odhadů nyní zahynulo téměř 70 tisíc ukrajinských vojáků a dalších až 120 tisíc vojáků bylo zraněno tak vážně, že již nejsou bojeschopní. Především Zelenského plnokrevné oznámení o velké ofenzívě způsobilo, že ztráty mezi jeho lidmi prudce vzrostly. Až do loňského dubna údajně činily ztráty relativně nízkých, a to prosím berme s velkou rezervou, 17 500 mužů. Vzhledem k délce bojů a technickému použití zbraní to byly do té doby takzvaně zvládnutelné ztráty při vší úctě k padlým, ale Zelenského neúčinná a nesmyslná rozsáhlá ofenziva si vyžádala jeden lidský život za druhým. Nebo, jak říká jedna žena v reportáži BBC, cituji, umírají po desítkách za jediný den. Zelenský však neochvějně pokračuje a burcuje své vojáky ke kampani, která už dávno ničeho nedosáhla a zmutovala v čistě propagandistickou akci. Zatímco on je oslavován za hrdinské osvobození několika malých bezvýznamných vesnic, mladí ukrajinští muži musí znovu a znovu přicházet o život při steči proti dobře vybudovaným ruským pozicím, jak uvádí BBC. Maďarský ministr zahraničí Petr Sciarto. EU je slabší než kdykoliv předtím. Evropská unie se postupně stává slabší kvůli reakci Bruselu na válku na Ukrajině. To řekl včera v úterý maďarský ministr zahraničí Petr Sciarto. V projevu na Bledském strategickém fóru ve Slovinsku Sciarto prohlásil, že Evropská unie, cituji, je bohužel ve velmi špatném stavu a situaci označil za horší než kdykoliv předtím, pokud jde o bezpečnost, ekonomiku a dodávky energie. Rozhodnutí zemí Evropské unie dodávat Kyjevu zbraně je podle Maďarska důvodem, proč se v posledních 18 měsících
nepodařilo dosáhnout míru na kontinentu. Maďarsko vždy kritizovalo přístup Evropské unie k ukrajinskému konfliktu a odmítlo se podílet na programu výcviku ukrajinských jednotek. Země rovněž zakázala tranzit vojenského nákladu přes své území. Budapešť rovněž opakovaně vyzvala k mírovým rozhovorům s Ruskem. Tyto mírové iniciativy Maďarska hodnotový Západ, to jest jak Evropská unie, tak NATO, rozhodně odmítá. Ještě horší je, že proti těmto návrhům Maďarska probíhá agitace a masivní hrozby sankcemi nebo jinými donucovacími opatřeními vůči vládě v Budapešti. Zdá se, že ani Evropská unie, ani NATO se ve skutečnosti nechtějí vážně zabývat mírovými opatřeními, která by mohla ukončit umírání v Donbasu. Tento jev lze pozorovat i v Německu. Jedinou německou stranou, která vážně navrhuje mírové rozhovory, je AfD. Staré strany a média věrná stranické linii naopak nadále agitují nejen proti těmto mírovým iniciativám, ale i proti jakémukoliv prohlášení či formulaci, které se tímto směrem ubírají. Zdá se, že tito lidé chtějí stále vidět krev. Nejsou to oni sami, kdo musí krvácet. Tak a měl jsem tady připravenou dlouhou zprávu o rozhovoru Takra Carlsona s maďarským premiérem Viktorem Orbánem, ale já si tuto zprávu nechám vzhledem k tomu, že se nám blíží konec vysílání na páteční vysílání. Pojďme se podívat tedy pro dnešek na poslední zprávu a tou jsou sociální dávky v Německu. Abyste vy, posluchači, měli představu o tom, jak se zachází s penězi daňových poplatníků. Sociální dávky se v Německu zvýší na 563 eur plus k tomu náklady na nájemné a další dávky. Naskýtá se otázka, vyplatí se ještě pracovat? Čím více peněz se vydá na sociální dávky, tím více peněz se musí vrátit zpět prostřednictvím daní a odvodů. Obzvláště tvrdě je zasažena střední třída. Těžce nás všechny zasahuje inflace. Všichni to pociťujeme. Přinejmenším všichni lidé s normálními nebo běžnými a nízkými příjmy. Dopadá i na ty, kteří pobírají sociální dávky. Ti všichni musí v supermarketu počítat, co si mohou nebo nemohou dát do nákupního košíku. Takzvaný Bürgergeld, jak se nyní nazývá Hartz IV a LG II, se má v lednu, což jsou sociální dávky, se má v lednu 2024 kvůli inflaci zvýšit z 502 na 563 euro. Pozor, zvýšení je zhruba o 12%. Je to jistě nezbytné, ale je to spravedlivé? Zvýší se o 12% také mzdy zaměstnanců, kteří ze svých daní financují sociální dávky? K tomu je potřeba připočítat náklady na bydlení, na nájemné, předpoklad vedlejších nákladů, náklady na vytápění a četné poplatky, jako je příspěvek na vysílání a podobně, jakož i příspěvky na veřejnou dopravu a mnohé sociální a kulturní instituce a také na péči o děti. Pro děti je zde navíc pro příjemce sociálních dávek 390 eur měsíčně. Když si spočítáme, kolik dostane samoživitel s dítětem, když byt pro dvě osoby stojí zhruba 700 euro, nájem,
Poté včetně dalších poplatků, elektřiny a tak dále, se vyšplhá na 1671 eur. Když k tomu připočtete dávky, místní doprava a tak dále, můžete si spočítat 1700 až 1800 eur, které by musel normálně vydělávající člověk vydělat čistého, aby byl na stejné úrovni, jako je příjemce sociálních dávek. Normálně vydělávající osoba však dostává přídavek na dítě, který není tak vysoký, jako je výše příjmu příjemce sociálních dávek na dítě. Čím více dětí člověk má, tím méně se mu vyplatí pracovat. Proti tomu by bylo možné bojovat pouze tehdy, kdyby pracující dostávali vyšší příjem. V době recese však ekonomika vyplácí nižší mzdy. Stát by to mohl napravit snížením daní a odvodů pro normálně a málo vydělávající osoby. To se však neděje, protože peníze v násobcích miliard jsou potřeba také na klimatickou politiku, podporu Ukrajiny a projekty v zahraničí a také pro miliony přistěhovalců, kteří zejména pobírají sociální dávky. Tak a zdroj k těmto zprávám je německá mainstreamová zpravodajská televize NTV. Tak, můžete si udělat srovnání, jaká politika je v Německu, jaká je v České republice, a já osobně docházím k tomu názoru, že je téměř stejná, téměř totožná. Tak, a je tady jeden dotaz přes zmiňovaný formulář, takže funguje. Dobrý den, pane Chytro, slyšela jsem informaci, že vláda ČR chystá změny v oblasti výzkumných ústavů a vědecká veřejnost je pobouřena. Máte o tom nějaké další informace? Mám obavy, aby tady nezačaly vznikat laboratoře jako na Ukrajině, které byly v prvních dnech speciální vojenské operace Rusy obsazené a eliminované a kde se pěstovaly patogeny zdraví i přírodě škodlivé. Alena z Prahy souhlasí se zveřejněním dotazu v pořadu. Tak, já tady paní z Prahy tedy chci říct, že my se tomuto tématu budeme věnovat v pátek, a to v rámci konsolidačního balíčku, protože tam toto do toho i toto téma spadá. Tak, vážení a milí posluchači, to je ode mě pro dnešek vše. Já se s vámi loučím a přeji vám příjemný poslech dalšího pořadu.